Tak, ahojky skupinko, jdu k vám s krátkým videem s čisticím krémem. Je to super věc na různé lepidla, na různé prostě takové nečistoty, které se špatně odstraňují. Vidíte, tady mám takovou židličku vyrobenou od syna a má to různé takové prostě přilepené věci, které bych musela drhnout, takže já vám chci jenom ukázat, jak ten čistící krém funguje. Nanesu to teda jenom na ty místa špinavé, zalepené. Můj syn je trošku čunčátko, ale doma to děti, tak určitě máte tu stejnou zkušenost. Takže jenom to tak nanesu. Teď vám ukážu, že je momentálně 20:37 a já to zhruba tak za 5 minut jenom setřu. Podíváme se na to, jak to šlo dolů. Tak, jsem zpátky. Máme čas 45, no, takže jsem to trošku přetáhla. Není to 5 minut, ale to nevadí. Tak, jdem na to. Jdu to jenom tak setřít. No, je to krásně dolů. No, s čím bych se drhla, já nevím, jak dlouho. Tak, to je krásně dolů. Tady mi to zůstalo, ale to není, to je pod lakem, jo. To bylo zašpiněné, ještě než jsem to lakovala. Takže, proto tam je takový flek. Ale jinak, paráda. To je super. Tak, ještě jednou vám ukážu ten krém. Chvilinku. Já jsem se ho totiž schovala, takže takhle vypadá ten čistící krém. Stojí teda pouhých 99 korun, takže fakt jako za pár korun. K čemu bych to přirovnala? Přirovnala bych to k takovým těm pískům, jak je Cif a podobně. Ale je to jako jenom, že to má takovou podobnou účinnost, ale je to mnohem samozřejmě mnohem lepší, protože jak vidíte, tak prostě tam nebyla třeba žádná síla. A nemá to takové ty abrazivní účinky, že to nemůže poškrábat povrch. Není to prostě písek, je to krém, jo. Takže určitě nepoškrábe. A jak vidíte, tak ty fleky jsou prostě pryč. Jo. Ještě to zkusím přetřít brouskem, aby to šlo úplně dolů. Abych tu pěnu tady sundala, abyste viděli, že to je fakt plně čistěnké. Je to prostě super za mě. Jo, takže za 99 korun hodně dobrý pomocník. Jo, ona napracovala a já jsem si dala mezi tím sprchu, takže pecka. Paráda. Tak se mějte hezky, ahoj. Pěkný večer. Všem.